Zdarec, Mike Godwin je tady. Zatím, zatím, malej poslední tuning pro Mac Pro, co mi leží pod stolem. Úplně první věc, 2,5 palcovej, dvouterovej, kruciál, SATA disk. Sice nevykazuje žádný ultra úchvatný rychlosti, ale je to záležitost, která je skvělá na uložení dat. Takže perfektní. Jo, je to satá, prostě něco přes 500 MB a hotovo, tečka. Jo, dál nic. Ale, co tady mám, co je docela hodně crazy, je od Sonetu. Otevři se, sezame. Tak, ano. Od Sonetu Fusion Flex J3i. Takže Fusion Flex J3i asi jediná firma, která vyrábí nějaký solidní mounting systém pro Mac Pro. Fungoval na 2019, funguje samozřejmě na 2023. Mají to velmi poctivě zabalený, ale my si s tím poradíme. Je to systém, který je dělaný přímo, přímo do střev Maca. Doslova a do dovnitř. To je skvělý, když se s tím mrcasím, ono je to takhle celý zadělaný. A dostanu se tam tu dma, OK. Přímo do pajšlu meka. Dostanete kabely a dostanete mount. To je docela crazy, protože Mac má vevnitř možnost zajetí do kolejnic, zapasování, zacvaknutí, ale sám Mac vám takovýhle rámeček nedá. Oni vám dají dvě saty, dvě saty, a jedno USBčko čko vevnitř na desce. To si za chvilku ukážeme, až to půjdeme montovat. A nedají vám k tomu žádný mounting rack. Nic prostě. Takže tohle toto stojí asi 250 euro. Raz, dva, tři plíšky na zohýbaný a provrtaný. To je všechno. To mně přijde jako mm, slušně řečeno hodně velký přepal. Ale tady je výhoda, že tenhle ten rack spolkne. 3,5 palcový disk, 3,5 palcový disk. Dva a půl palcový disk. Takže místa tady mám víc než dost. A můžu si s tím vyhrát, můžu se s tím vyblbnout. My tam dáme jeden tři a půl palec, jeden dva a půl palec. A takhle to vlastně zapadne. svak přichytím do Mac Pro. Já úplně netuším, proč je Apple takový soubor, lemplů, že prostě tam nedají nic na chycení disku. Udělají tam prostor na disky. Udělají tam připojení pro, pro disky, ale nedají vám žádnou možnost, jak <laughs> tam ty disky přichytit. Prostě si zase musíte něco dokoupit. A tohle to není zrovna nejlevnější. Jo, to je prostě. To je prostě docela smutný. <laughs> docela hodně smutný. OK, jak to tam chytím? Vytáhnu si jedno platíčko, já si teda vytáhnu obě, protože mi tam přijdou. dva disky. Takže je to ze startu trošičku šroubování, ale my použijeme jenom jedno patro. Abych vám to ukázal. Celý je to strašně pěkně udělaný, strašně pěkně zapravený sonet. Jeden neuvěřitelný nářezy a mimochodem, pokud máte třeba Mac Studio a chcete tam dostat nějakou PC a Express kartu, u které víte, že by byla kompatibilní s Macem, tak Sonet dělá a vlastně adaptér pro PCI Express, trojku i 4. do Thunderboltu. A upřímně to je fantastická věc. Já kdybych neměl zabraný už všechny Thunderbolty a nebylo to celý úplně vyřízený, tak do toho asi tímhletím stylem půjdu. Jo? Každopádně hold kopl jsem Mac Pro, protože tam toho mám připojenýho fakt hrozně moc. Je to můj kompletní pracovní nástroj. Žádný jiný účel, jako třeba Flex nebo něco podobného, tam rozhodně nebyl. <laughs> to by byla taky pěkná blbost, ne? Utr, takový prachy navíc kvůli Flexení. Jo, to by bylo hodně zlý, no. Tak. Perfektní. Máme to rozebraný. Tady, tady se mi líbí, že jsou silikonové nožičky, silikonové podložky. Dál už použijeme jenom kabeláž a zase Mac má proprietární svůj vlastní proprietární konektor. Aspoň, že tady je defaultní SATA. Jo. toto spojení už mám potom jakože simple task. A je to. A senka vložím další disk a mám hotovo. Super. Prostě fantazie. Jenom by to nemuselo být tak drahý. OK, jdeme pokračovat na jinou kameru. OK, jiný úhel, jiný záběr. Štysterovej, červený Western Digital. A s tím tam zajedu takhle napřímo. A tady mám šroubky. A pojďme hezky jeden za druhým. A je to. Jak je chycený první, je to OK. Já doufám, že nebude úplně špatný audio. Aktuálně natáčíme na iPhone 15 Pro Max. Tak, máme připojené napájení k obom dvou. Může to jít do Macu. Tady je taková malá lišta, která nám poslouží právě k tomu chycení, k tomu perfektnímu chycení. A teď už jde jenom o to, že se musím trefit tady na tyhle ty černé špunty. To je jediný. Samozřejmě si nezavazet s diskem a podobně. OK. A zajistit. Takže odemčená poloha, můžu vyjet. Tady ještě jsou z boku taky, Úplně stejný špunty, protože oni jsou tady ze zvrchu, plus tady. Sedím na všem, zajistím. Už to nejde ven. A teď to zajistím, samozřejmě, ještě takhle. Ten systém je výborný, je dobře vymyšlený. Ale jako, sorry, mistr Apple, prostě. To je věc, kterou máte vyrábět sami. A ne. A dodávat ji sami. A dodávat ji počítat počítači, hlavně už. A ne, že ji bude za dalších 230 euro vyrábět konkurenční značka. Zdeklovat, dát dohromady, zavřít, spustit. Disky. Toto jsou dvě původní proprietární karty který s těma bohužel člověk nehne. S těma prostě nic neuděláš. Ty mají proprietární napájení, hotovo ale kdo by chtěl oddělávat 6 Thunderboltů, dvě, dvě HDMIčka a dvě USB-Ačka? Já tady mám dodanej ještě USB řadič a tady je 4x HDMIčko od Blackmagic Designu. Protože proučkový Elgato do PCI Expressu sice má zajímavější funkce, jako je třeba picture in picture a podobně, jakože pip a 4x pip a já nevím co všechno, byť ten klasický USB-čkový HDMI Camlink 4K Apple podporuje, tak Elgato si řeklo, že tohle toto, což je vlastně 4x Camlink, podporovat na Apple nebudou. Nejsou potřeba ovladače, není potřeba nic k čemu, protože PCI z dneska nikdo nepoužívá, samozřejmě. Banda trotlu, prostě nic jiného. Ale štve mě tady trošičku jedna věc, že kdykoliv chci cokoliv vevnitř v počítači, cokoliv, nestačí mi jenom odpojit napájení. Protože chci sundat krabici, musím odpojit absolutně všechno. Kvůli tomuhle. Možná tak vzít dremel a tady to říznout. Nazdar. OK, chvilku šňupání v Meku. A máme tady hlavní disk, ten má 2 terabajty, plotnový disk, ten má 4 terabajty a tenhle, který není zatím inicializovaný, no a tomu stačí smazat. Bez názvu a dáme, nazveme ho Work. A můžeme si vybrat formát. Ku podivu podporuje exfat a FAT, což jako docela překvapuje, ale v pohodě. A je to. Kruciál inicializovaný, hotovo. A já tím pádem na ploše vidím work disk, vidím velký disk, ten si přemenuji na backup, no a samozřejmě vidím main disk. Super, výborný. Uh... Hele, celý to upgradeování je jednoduchý. Je to tak, jak PC, forma stavebnice. Co kam nemá zapadnout, to tam nezapadne. Všechno sedne na svý místo. Žádný problém pro Tix. Jako já osobně na tom nevidím nic těžkého. Je to jednoduchý. Rozšířit takhle Mac Studio znamená jít do Sonetu PCI Express Card Expansion System a jdu do něčeho takového. Ještě se vrátíme. Toto rozhodně není levná záležitost a Thunderbolt 4 nebo Thunderbolt 3 porty. Jo? Tři slotový desktop Thunderbolt PC Express Card expanze rozšíření pro počítače z Thunderbolt 4 nebo Thunderbolt 3. Můžu to krásně osadit, je to kompatibilní s Mac Studiem, rozhodně to obrovsky pomůže a já můžu použít Spoustu rozšíření. Můžu použít další Thunderbolt rozšíření, můžu použít právě to HDMI, Grabbing rozšíření. Stojí to 12-15 tisíc plus minus tahle záležitost, což samozřejmě je neob, neobdiskutovatelně levnější, než kupovat Mac Pro. Jenomže já tam těch věcí mám navěšených hrozně moc. Možná, že by bylo zajímavé rozšíření potom zkusit spíš něco takového, xMac Studio, kde zapasuju Mac Studio, mám další přístup, mám USBčka, mám PCI Expressy, ale je to velký a je to vlastně do reku. Ale proč ne? Toto by mohlo znít hodně, hodně zajímavě. Rozhodně tohleto to nebude cenovka za pár korun, ale mám tady obrovský možností rozšíření. Já osobně si myslím, že největším limitem Mac Studia samotného, já bych od něho neuhnul, já bych od Mac neuhnul, kdyby jeho největším limitem nebylo to, že má jenom 6 Thunderboltů. Kdyby jich měl třeba 8, nebo řekněme 10, a já už tady mohl v pohodě použít Sonet a další rozšíření a nepotřeboval bych hromadu rozbočovačů. Vezměte si, že každý každý replikátor, pardon, replikátor pro Thunderbolt je 200-300 euro. Tohle toto je dalších, řekněme, 500-600 euro a víc. A nějaký ty 2-3 tisíce euro se vám tam naskládají jen to hvízne. A potom už cena Mac Studia plus různé rozšíření, aby to bylo funkční, aby to bylo plnohodnotný, je skoro cena Mac Pro. Jasně, Mac Studio nabízí malou velikost, malinko menší spotřebu, ale zase na druhé straně s tím musím dokoupit hodně příslušenství. Mac Studio je fantastický, pokud jsem grafik, který kreslí a používá tablet kreslicí s perem, klávesnici, myš, možná nějaký touchpad, to všechno tady mám. To už jsou třeba dvě, tři USBčka mimo. Já když použiju rozbočovače, je to minimálně minimálně dvě USBčka pryč. Protože loopy deck, stream deck a tak dále, spousta různých zkratek a spousta ušetření práce. A pak jsem v pohodě, jestliže jsem takovýhle grafik, jsem absolutně v klidu. Jestliže stříhám video, používám klávesnici, myš, střihovej pultík, absolutně v klidu. Ale jestliže chci jet grab na, dejme tomu, šest zdrojů obrazu, což já teďka můžu, tak tam jsem v pasti, s Mac Studiem, pokud se nepustím do nějakých dalších velkých investic. Jo? Takže to byl jediný důvod, proč já jsem koupil Mac Pro, protože ty rozšíření, nebo ta možnost toho velkého rozšíření, už je součástí samotného Macu. To je bedny. Já mám teďka aktuálně 10 Thunderboltů, byť Mac Pro má sám 8 Thunderboltů, tak mám 10 Thunderboltů. Mám 6x HDMI in, 2x HDMI out a mám dalších 6 USB Aček. Takže já nepotřebuju žádný rozbočovač, žádný replikátor, nic. Jsem absolutně spokojený. Všechno mi obslouží Mac, všechno mám do něho krásně zabodnutý a nemám žádný problém. To je právě to. Jo? Osobně Sonia využívá Mac Studio a vy potom na streamu budete mít malý unboxing k rozšíření Mac Studio pro Sonju, ale to je zvuk, mikrofony atd. Atd. a tak dále a tak dále. Na to se spolu podíváme. OK, pokud se vám video líbilo, poprosím odebrat, lajkovat, sdílet, budu za to obrovský moc rád, přijít za náma live na Twitch, pokecat si, zeptat se, žádný problém, když víme, odpovíme, když nevíme, najdeme a zjistíme. A čeknout mi Budu za to obrovský rád. Mějte se krásně, a vám přeju pěkné ráno, pěkné poledne, pěkný večer, proto kdy na tohle video koukáte. Užívejte si život. Je krátkej. Rozmazlujte se. Hlavně buďte zdraví a buďte v pohodě. Zatím čau.